Zdravím, já jsem Lukáš, je mi 20 let a hlásím se na obor inovativní podnikání v Karviné. Hned po prvním ročníku stavební školy jsem si ale uvědomil, že práce na stavbě nebo projektace domů určitě není nic pro mě. Nikdy jsem nebyl introvertní typ a právě proto škola pro mě není jen místo. Je to hlavně prostor, kde se můžu seznámit s lidmi, kteří mají stejné zájmy a stejné plány do budoucna jako já. Ve svém volném čase se věnuji natáčení svateb a hudebních videoklipů. Tato oblast mě velmi baví a rád bych rozvíjel své zkušenosti na profesionální úrovni. Má cesta začala v tu chvíli, kdy jsem si pořídil svoji první kabelu. Začal jsem u natáčení hudebních videoklipů, které mě ale postupem času přesměrovaly k tomu, čemu se věnuju doteď, což je umělá inteligence. Za svůj život jsem měl možnost vyzkoušet si a naučit se několik programů. Zůstal jsem ale u toho, co mě opravdu baví, což je balíček od Creative Cloud nebo programy jako je Hixfield nebo Eleven Labs. Měl jsem také možnost natáčet, stříhat nebo dokonce si i zahrát v různých reklamních spotech. Ať už to jsou reelska, reklamy a nebo také produktové videa. Krom všech těchto videí jsem taky natáčel jedny z největších akcí u nás, jako je například Majales, Sold Out, Beats for Love a několik dalších akcí. Zatím je toto vše ale jen můj koníček, postupem času bych chtěl, aby se z toho stala i moje reálná práce. Studium inovativního podnikání vnímám jako příležitost seznámit se s lidmi, kteří mají stejné zájmy jako já. Nejde mi jen o samotné podnikání, jde mi taky o práci s lidmi a týmovou komunikaci. A proč vybrat zrovna mě? Protože mám skvělé vlastnosti, například jako onemocnět v den natáčení tohoto videa. A nebo také proto, že jsem cílevědomý a vím, za čím si jdu. Během všech svých bývalých pracovních zkušeností jsem si uvědomil, že budování značek nebo brandů je to, čemu bych se chtěl do budoucna věnovat. Rád se také zajímám o nové technologie a jejich posun u nás, takže doufám, že se uvidíme nejen v prvním ročníku. Tak a teď už jenom doufat.